Uličák? Bacha, spadá! Jo, teď jde dobře! Ten Magor, kdybys viděl, jak tam sedí. No to je ne, vole. Ten psychopat. Jo? On leží doma na těch pupek. Ale se dá. Asi přijdej. Já mu proto rozumím. Kolik teďka nebe? Čísem? Já mu proto rozumím, že ti dají ty vole. No, přidej. Pičo, to neví. To pičo. Ty vole, teď jdeme 40. Možná, ale já už to nemůžu jet.